Jak to ten Zápotocký mohl vzít? Člen předsednictva s Gottwaldem. Vždyť za nimi nikdo nestojí. Volil ho sjezd, soudruh Horo. Jako by ztratil poslední zbytek hrdosti. Nejdřív ho Gottwald seřeže jako malýho kluka a pak mu nabídne funkci. A toho prosadil i proti hlasům Kladeňáků. Tam už přece nešlo o žádnou uraženou ješitnost. Kominterna jasně uložila všem, aby se sjednotili k bolševizaci. Tak prosím tě. Jenomže Jílek místo toho přece zdem intrikoval. A nakonec, když zjistil, že většina jde za Klémou, sesypal se. A nechal ve štychu i své lidi. Včetně Zápotockého. Poslyš, Nezvale, nechme Jílka stranou. Ono to s tím jeho sesypáním není tak zlé. Ovšem. Jde o to, co udělají odbory. A právě tam by měl Zápotocký sehrát svou roli. Ano, protože Gottwald chce odbory přetáhnout k sobě za jeho pomoci. A když se mu to podaří, tak ho nikdo nezastaví. Co vlastně mu toho Zápotockého chcete? Podívej se, Julku, nedělej, že nám nerozumíš. Odbory jsou poslední šance. A ty by teď měli hájit stranu před uchvácením samozvanci. Už jsem vám jednou řekl, že rozhodl sjezd. Prosím tě, jaký sjezd? To, že to Jílek v tomhle kole pustil, to ještě zdaleka není konec. Ten sjezd přece není možno pokládat za regulérní. Ano, protože Gottwald teď s každým bude vyřizovat své účty. Proto je potřeba připravit nový mimořádný sjezd. Za pomoci odboru. To je soudruzi podle stanov v Kominterně frakcionářství a každý, kdo s tím půjde, stojí proti straně. Vy jste zkrátka dogmatici. Myslím, že se brzy rozejdem. Spočítejte si, kolik vás je. Nehrajte si na svědomí strany. Politiku strany nebudou nikdy určovat saloní komunisti, ale opravdoví revolucionáři.